Tak, zdravím vás, milí přátelé. Dnes si řekneme pár vět o pyramidě bezpečí. Co je pyramida bezpečí a kdo jsou produktivní ochránci? Tak, pyramida bezpečí je koncept vytvořený pro lidi se stejným záměrem a myšlením. To znamená, že lidé vstupují do pyramidy bezpečí, kde se chtějí vzdělávat, umět nebo chtějí pracovat sami na sobě a chtějí předávat své načerpané zkušenosti. Ochránci jsou lidé celověkové kategorie, jsou tam muži i ženy a jsou to lidé, kteří jsou buď to aktivní ochránci nebo pasivní ochránci. Co to znamená? Aktivní ochránce je člověk, který má energii, který dokáže kdykoliv vstát z gauče a dokáže, pokud druhý člen je v nouzi, tak mu dokáže pomoci. Pasivní ochránce je ochránce, který buď to je hodně daleko od člena, který je v nouzi, takže může mu buď pomoci na dálku, to znamená třeba přes internet nebo nějakou finanční částkou, přísunem na konto, nebo dokáže zařídit nějakou pomoc na dálku. Jo, nemusí člověk vždycky být v tu dobu a v tu hodinu na tom daném místě, protože pyramida bezpečí je celoplošná a celosvětové seskupení těchto lidí, těchto ochránců. Není to nic, když to řeknu, akčního, je to prostě skupina lidí, kteří si chtějí pomáhat nezištně navzájem a chtějí vlastně vytvářejí také rodinné vztahy a velkou rodinu. Jo, víme, že v dnešní době agrese je všude dost a když mám někoho, kdo mi bude moci pomoci, tak budu velice rád, když tuto pomoc budu moci přivítat. Takže pokud máte nějaké dotazy, pište do komentářů a nebo se můžete přihlásit na stránkách iaodg.cz, buď to jako specialista, to znamená, že máte nějaké celoživotní nazbírané zkušenosti, máte nějaké know-how, které chcete nezdílně šířit mezi členy pyramidy bezpečí, anebo se přihlásíte jako ochránce, jste člověk, který chce na sobě pracovat, který se chce vzdělávat a toto know-how chce poté využívat jak ve svůj prospěch, tak ve prospěch pyramidy, konstrukce pyramidy bezpečí. Takže já se na vás budu těšit a zase brzy na viděnou.